Co ty? No tak... Dobře, ale... No, jako... To bych věděl. Co by tam tak mohlo být? Já nevím. Pájo, ty jsi věděl? Já nevím, jak to je ta melodie. To bych taky věděl. Co tam bomba? Jo! Dobře! Dobře! Jo! Promiň, tě přišlápla. Jo! To je nějaký máslo, ne? Chleb s máslem, a co je to? Víte, co tam bylo? Já vím. Jo, vy víte, jo. Tak tohle se nedá. To nám závidíme. Dál. Naše lístky dával na Ty postu. vole, některé věci by se daly líp na... Konec. Nemůžu.